evidentně nikdo nepoužíval tu cestičku v chatě. Teď jdu tady po hlavní, ta je furt stejná, s rozdílem, že je to tady docela spustošení, ale jako hezky. Nechápu. Tak se nikdo o nic nestará. 30 km za Prahou. Jo. Tam tekl kdysi potůček. A někdy to byl obrovský potok. Tak, teď se blížíme k dalším 2 chatám. Ale hele, Flígerovi cestičku používají. Flígerová cestička k jeho chatě je používaná. A tady teď mám nějaký odvodnění, teda zadělaný už dávno. Zanesený spíš. Jasně. Stromy popadaný. Tak. Já už ani nevím, jak se jmenují tady ty dole, to jsou dávno noví lidi. Já. On se taky používá, tady to je používaný, to je vidět. Ale to naše ne. Tam je auto. Tady zmizela chata. Tady si udělali parking. No tak to je zarostlá. Tak to taky někdo... Tak sem evidentně taky nikdo dlouho nechodí. No, většinou jsou mrtví a mladí, to nemají zájem. No. Co udělala 30 let. Tak a tady někde byla cestička a teď jde o to, jestli já ji najdu. Protože ta asi taky nebude používaná, ale asi je. Asi je používaná. Tak se vydáme po cestě. Tak to taky není používaný dost často. Já si pamatuju, že byla cesta tam tudy a ona je tady. Celý se to tu... To býval tak hezky udržovaný lesík. No a teďko mi to nechali zdivočit totálně. Závada v cestě. Takže to bude muset tam podejít. Ale jsme na chatě. Tak tamhle už ten potůček teče. A tady někde by měla být taková schody ve skale dolů. A to bývávalo teda. Já už jsem tady. To by se dělo, kdyby nepoužívali. Tak.
tady kdysi moje teta šla na chatu a měla podpatky. Takže ten tady ještě teče. Já jsem jediný, co tu taky nebylo zůstalo. A teče, tady jsme chytali žabky. A mloky. A je zarostlý. Tak teď jdu s váma, co si... Jdem dál. Jdeme dál. No ale tady stála chata. Teď tady nestojí nic a ta vyhořela. Oni už ani ty základy nejsou vidět. Dobrý, jdem dál. No ale hezky pustošení to tady je. Tam byly ostrožiny, ale teď tam pochybuji, že tam něco bude. Potůček. A stejně sám mám takový pocit, že změnil koryto. Pokud si dobře pamatuju, ale to by mi teď musel někdo říct, protože teď fakt nevím. No a ta cesta vedle tam tudy kolem skály. A teď mi to vede někam úplně směrem na přehradu. Asi dojdu na Strastenku. No, tak tady je Utahský hřiště, nebo aspoň bývávalo Utahský hřiště, teď je to... Ježiš, tady byly potlachy, tady to nebylo vůbec zarostlý, tady bylo prostranství, jo. A tady bylo hřiště. A z toho hřiště je parkoviště, koukám. Proboha, jak tohle to mohli někdo takhle dopustit? Jak tohle mohli dopustit? Aspoň si tady udělali uprčit ohniště. No. Taky používaný pro ty x lety. Tak a teďko vyjdeme na cestě, která nás odvede do Štěchovic přes Reichendorf. Ale by to mělo být pohodlný. Ale jsem zklamaný, jak to tady zničili. Ale to úplně změnilo. Ale ten kostel stejný. Štěchovická příhrada, flek je stejný. Ten tu už je mnoho let. A tam přibyla lavička, ne, co to je? Je to jedno? Jo, jsou to lavičky. Jsou to lavičky.